Viděl se poslední zatáčky, tak... No, ale ta první zatáčka bude velmi zajímavá. Pět světel už se nám rozsvěcuje. A pět světel nám na velké ceně Ameriky zhaslo. Uvidíme, jak na tom budou, jestli v první řadě. Tomáš Kašpar měl velmi dobrý start, pokrývá si tam Jana Rauschera, ten se stahuje za Tomáše Kašpara, takže Tomáš Kašpar ubránil svůj pole position. Lukáš Blaha tam bojuje s Danielem Prškem, který to možná využívá, a dostává se předtěsně Lukáše Blahu, stejně jako Norris a Russell včera. A to Rozeko teďka útočí zpátky na Lukáše Čtvrtce, bude to tam posílat na inside, teďka jedou vedle sebe, jezdí z Haasu a Red Bullu. A je tam kontakt mezi Alexander Bomským a Dodem Zaďkem. To využívá Lukáš Čtvrtce i Petr Závora. A kontakt mezi Markem a Petrem Záhorou. A bude se půjde zpátky dopředu. Tam se nám... Ano, a pozor, ne, tak... Dodo Zaďko nám poslal Marka Ivánka ještě, tak to tam nechám a pojďme zpátky dopředu. Michal Mačíš tam teďka předjel. Tomáš Dějice, který bojuje teďka zpátky. Teďka tam je souboj. Jest Vícarbu a Alpinu. Michal Mačíš trochu mimo trať. Teďka tam jedu vedle sebe v té dlouhé zatáčce, velmi nebezpečné. A došlo tam k menší kolizi mezi nimi, ale Michal Mačíš se dostává zpátky. Na desáté místo využívá toho Jan Nemčík. Který předjíždí Tomáš Dějice, ale mimo trať. A toho využívá ještě Ondřej Katlec, který se dostává před Tomáš Dějice, tak ten teďka ztratil tři pozice, bohužel. Bojuje v tom prosím sektoru, ale ten bomb. Alexander Bomský ztrácí hodně pozic, on bere strašně divné liney. Tak já jdu vedle sebe, Ondřej Katlec, Alexander Bomský. A využívá toho možná i Petr Záhora, který to tam posílá na Ondřeje Katlece, došlo tam k menší kolizi, ale Petr Záhora to ustál, stejně tak jako jezdec Mercedesu, teďka tam došlo k prohození pozic mezi dvěma McLareny. A Petr Záhora vypadá, že chce útočit i na Ondřeje Katlece. Ale posunul bych se možná zpátky dopředu, když tady ty souboje vzadu vypadají hodně napínavě. Michal Mečík předjíždí Zdeňka Žitníka. Ale pořád to vedle sebe. Píčku. Ano, pořád. To nechcem, tak zdá na kontakt. O kontakt, toho bude využívat Jan Nemčík, který se dostává na desátou příčku, ale Michal Mečík to brání. Teďka tam jedou opět vedle sebe a Michal Mečík teda ubránil svoji desátou příčku. Jan Nemčík tam je ale jede vedle sebe do té dlouhé, táhlé pravé zatáčky a Michal Mečík vyjíždí mimo trakt, takže Jan Nemčík se dostává do top desítky. Petr Záhora, Lukáš Švarc tam mezi tím bojujou. Zdeňkem Žitníkem rozstává se na desátém místo a Zdeněk Žitník pořád vedle něj. Teďka tam jedou skoro tři vedle sebe. A kontakt! Bojuje tam a Zdeněk Žitník roztočený! Trefil ještě Alexander Bomský vzadu. Tak tam to byla ne... Toho využívá Petr Záhora, ten to posílá na Zdeňka Žitníka do té 15. zatáčky a rozstává se před DCASu, takže Petr Záhora 13. Teď Tomáš Kašpar. Tomáš Kašpar útočí na Jana Rauschera. Bere zpátky své první místo, které měl v první kole, ale vyjíždí mimo trať. Ale chyba, bere zpátky, ale tam šlutá vlajka. Tomu bych se teďka úplně nevěnoval, teďka tady mám velký souboj o vedení a Tomáš Kašpar teda... ...vzal skočit na Tomáši Kašpara. Daniel Pešek se dostává na inside, to je 12. tačce, je tam kontakt mezi dvouma jezdci. Daniel Pešek bohužel nemohl proměnit ten svůj útok ve úspěšné předjetí. Tomáši Kašpara. Protože Daniel Pešek už do boxu vyjížděl před Tomášem Kašparem. A vyjíždějí do trafiku, to není ideální. A to se jim vůbec nepovedlo, tato strategie. Daniel Dostálek benevolentně ujíbá z cesty. Ale teďka jsou v tom trafiku, před ním je Petr Záhora. A vypadá to, že Jan Rauscher vyjede a za Danielem Prškem a Tomášem Kašparem. Kontakt mezi dvěma jezdci. Toho bude využívat možná Jan Rauscher, ale Daniel Pršek opět kontakt s Tomášem Kašparem. To je fakt dvojice. U které můžeme problémy. Využije toho Daniel Pršek, nebo Jan Rauscher, a nebo Lukáš Bláha. Tomáš Kašpar jde na věc. Tomáš Kašpar jde na věc, dostává se před Ondřejem Kadlece, a co Lukáš Bláha? Lukáš Bláha ztratil na té rovince kousek času a Ondřej Kadlec uhýbá. Ondřej Kadlec uhýbá krásně, krásně gentlemanského těžce Mercedesu. Jan Rauscher je velmi blízko Tomáši Kašpara, otevírá DRS, používá svoji baterku a posílá to tam na inside do té Tomáška, a Daniel Pršek. Dokonce i Daniel Pršek bojuje s Tomášem Kašparem, co tam teďka vedle sebe v té technické části do 13. zatáčky jedou vedle sebe, Daniel Pršek to tam drží zvenku. To je velmi těsný souboj mezi jezdci Red Bullu a jezdcem Ferrari, do 15. zatáčky to vypadá jak. Daniel Pršek má tu vnitřní stopu, vytláčí Tomáše Kašpara trošičku na ten obrubník a Tomáš Kašpar to tam drží ve vnitřku. A je tam menší kolize mezi dvěma jezdci v té táhle právě, tam je velmi nebezpečný souboj mezi tohle dvojicí, ale Daniel Pršek se dostává na druhé místo. A jedu side by side do těch jecíček. Tak tohle není úplně ideální místo na ten side by side. To vůbec.
Se radí Lukáš Bláha, je 0,2 za Tomášem Kašparem. A Lukáš Bláha konečně používá baterku. Lukáš Bláha vypadá, že po těch kolech trápení bude předjíždět. Lukáš Bláha se dostává na třetí místo a Tomáš Kašpar nemá šanci. A teďka to tam bude držet outsideu, ale Lukáš Bláha vypadá to, že ho předjíždí a teďka bude mít tu lepší stopu do té 13. zatáčky. Brání ho tam Daniel Pršek. Daniel Pršek teďka absolutně napomohl Lukáši Bláhovi. To nevím, co to bylo ze strany Daniela Pročka, ale krásně pomohl Lukáši Bláhovi, který dokonce i předjíždí teďka jezdce Ferrari. A teďka, kdo tady psal Adam Řádek, tak měl možná pravdu, Lukáš Bláha se dostává dokonce i skoro i na druhé místo, nakonec ne. Daniel Proček si ubránil to druhé místo, ale to, co udělal pro Tomáš, pro Lukáše Bláhu, bylo neskutečné. Tam absolutně odstřihl. To čekal, že přijde tak brzo ten útok do té 15. zatáčky. A Lukáš Bláha dostává pensly. Tohle je velmi nepříjemná věc pro Lukáše Bláhu. Takhle, ke konci taková závodu. Taková škoda. Nebyl to kontakt, ale bylo to velmi těsné. Z mojí kamery to vypadalo jako kontakt. Já jsem to měl z onboardu Lukáše Bláhy a nebyl. Já to měl... A potom Lukáš Bláha se ztrácí! A tohle je velká škoda. Velká chyba. S Janem Jemčíkem víme, jak to dopadlo minulou sezónu občas, mezi těmito dvoumi. A Tomáš Kašpar má možnost zkazit double Ferrari, ale ztratil tam hromadu času. Tam ztratil hodně času. A navíc Daniel Pršek má více baterky, než Tomáš Kašpar. Je to tak. Ale poslední kolo závodu, Ferrari 1-2. Ono to dopadne stejně jako včerejší závod v reálném životě, to pódium. Dvě Ferrari a Red Bull. Ano. Ale škoda Lukáše Bláhy, mohlo to být ještě zajímavé, ale bohužel přišel tam penalizace a potom to drobné roztočení. Hodně. Ale čtvrté místo taky místo, minulý závod vyhrál. Ale vypadá to, že Jan Rauscher si jede pro vítězství. Vyhrál tuhle sezónu? Ještě ne? Myslím, že ještě ne. Tak tohle to bude první vítězství pro Jana Rauschera tuhle sezónu, ale ve velmi dominantním výkonu. Jan Rauscher, jezdec Ferrari, vítězí velkou cenu Ameriky. Druhý dojíždí Daniel Pršek, takže Ferrari 1-2, Forza Ferrari a třetí Tomáš Kašpar po jako celkem středně dobrém závodu bych řekl, dost chyb, ale i tak je to pódium, velmi dobrý výsledek pro Tomáše Kašpara. No a čtvrtý po těch zbytečných chybách v té poslední fázi závodu dojíždí Lukáš Bláha. A potom je tam dvojice McLarenů, které ztratili 8 sekund na tuto čtyřku, je to Vojtěch Hřebnáč a Ondřej Turek. Potom je tam Branislav Fekeč, Tomáš Dědic a dvojice Williamsů uzavírá top 10, tak to jsem si nemyslel, že řeknu. Alexander Bomský startoval 17. a dojel 9. A Jan Nemčík teda 10. Filip Náhlovský nakonec dojel mimo body až 11. A poslední dojel do Zaďko. Tak, to je závod, velká cena USA je za námi a myslím si, že začátek byl velmi napínavý. Potom se to trochu uklidnilo. No a potom, když se souboje vepředu, tak to mě občas i dokonce zvedlo ze židle. Jak to hodnotíš?